Ahoj, ahoj, já vás tady vítám u druhého dílu z typu triku návodu a dnes si ukážeme něco podobného, co jsme dělali v minulém díle, akorát to bude složka. Jestli jste viděli minulý díl, na který teď právě vidíte na obrazovce odkaz, tak už víte, že jsme dělali tu síťovou jednotku, furt nic nemám. A teď děláme skoro to samé, akorát to bude tato složka. Jo, já do této složky například si ukládám videa. No. Nevím, proč do složky, když mám tady tohle, ale to je jedno. Takže vytvoříme si ji jednoduše. Právě klikneme někde, dáme přidat k místní sítě, děláme další, tohle vybereme, další. Jo, a tady si napíšeme zase, teda vybereme zase ten zdroj, jako z čeho to bude brát, čeho prostě, já nevím, když třeba budete mít ve složce veřejné nebo ve složce Minecraft, to je jedno. Když tam budete mít třeba, já nevím, hru Minecraft, tak tu hru Minecraft budete mít i v té složce, co si za chvilku vytvoříme. Jo, takže vlastně tak to myslím, čeho to bude brát zdroje. Takhle to myslím, jo. Takže vybereme si tady tu složku, tu X zase, to bude čerpat úplně ze stejného jako tohle. Dáme další. A dokončit. To, jak jsem tam blábol, to je jméno. No a zase tam nic není, protože v tom X tak nic není, jo. Takže já si sem třeba dám, já nevím, kontakt. No, to asi ne. Tak si sem dám třeba složku AS. Nevím, proč zrovna AS a v X vidíte, taky tady mám AS, protože to vlastně prochází s tímhle. No, takže to je vlastně z tohoto videa všechno. Já vám děkuji za zhlédnutí a nemůžu vám říct nic jiného, než sdílejte, odbírejte, lajkujte, možná i dislajkujte. A když dislajkujete, tak aspoň mi napište, proč jste ten dislike dali, protože určitě nějaký důvod k tomu máte. A já ten důvod nepochopím, když mi ho tam nenapíšete. Já opravdu nebudu vědět, proč jste mi ten dislike dali, že jo. Takže samozřejmě na zprávy taky budu odpovídat, se snažit, odpovídat na komentáře. A já vám teda děkuji za hlednutí tohoto videa. A počkat, a ještě to není všechno. Já vám ukážu, jak se ta složka odstraňuje. Pardon, já jsem se opomněl. Dáme, právě na to klikneme, dáme odstranit. Ano, furt to tady vidíme. Tak kde dáme už F5, jako předchozích dvakrát. Já jsem teď mačknul F5 a tím se mi vyplo natáčení. F5 je obnovit, ale F5 se mi taky vypíná natáčení. Takže musím dát aktualizovat, jo, nebo F5 a zmizí mi to. Takže já ještě jednou děkuji za zhlédnutí videa, lajkujte, komentujte, odbírejte, i dislajkujte, jsem zapomněla. A tím, že mi dáte dislike, no prostě to, co jsem říkal, tím, že mi dáte dislike a nenapíšete mi to tak, já nebudu furt vědět, proč jste mi ten dislike dali. Takže prosím vás, napište mi, proč jste mi ten dislike dali, jestliže mi ho dáte. Když mi dáte like, tak mi můžete taky napsat klidně proč. A já vám děkuji za zhlédnutí videa. A tedy čau.